Čaute lídře, vás Marant u našeho prvního dílu z nové série, to jako nové série, ale to bude Parkour Maps. Toto jsem našel takovou mapu, kde si, možná dám na ní odkaz. Přečtem si pravidla, nerozbíjejte bloky, hrajte na peaceful, můžete si změnit texture pack, nečetujte, že dobré. Tak. Tak skočím. Jako tuto mapu jsem si prošel, ale jenom toto vyplavání. Sorry, teď DJ. Plavem. Možná muziku mám moc nahlas, že? Se si stěším. Tak. Jo. Ty vogo, to je dobře vymyšlená mapa. Kdo si by myslí, že se opičím po mentovi, tak si myslete, mě to je jedno. Mě parkour baví. Já s DJem jsme furt dělali parkour, na nějak... V parkouru jsme vyhrávali. Takže je to jedno, co si budete myslet. Klidně tam pište blbosti. A hlavně, no blbosti, hlavně co si o tomto pořadu myslíte. Možná slyšíte, jak moc zbuchám do toho, protože... No, přeskočíme to. Dějte. Tak, naběhneme. To byl skok. Tuto překážku jsem šel z druhé strany. Máte dobře udělané také vzduchové. No dobré. To budu fail. A kdo si mi psal do komentářů, že prý u toho mp.mc servers, ne, M1PES, tého videa, že se opičím po mentovi, že točíme ze serveru, to mě se jedno, ale každý má rád něco jiného. Já třeba mám rád, když si s Ugarama zahrajeme na serveru, takže to zase přeskočíme. Teď máme tu kart. Jo a budu mít server od Flixika, je to fakt dobrý. To přes Minecraft, aspoň jako ne v hraní, ale přes ty servery a to. Aj karamba. Možná nic nevidíte, to je jedno, ale počít se. Ne. Pik, prase. Jo, jsme venku. Diamond. Já jsem si bral ty tečky. No. Je to ve tmě, pardon, já jsem opravdu za toto omlouvám. A blahopřeju, to je konec. Že jsme na konci a dostali jsme věci, co si vezmeme. A než se postavit barák. Dobře, tak to bylo pro ten díl všechno, bylo to taky krátký, ani jsem moc neparkuroval, ale děkuji vám za pozornost. Pište komentáře, co si myslíte o tomhle pořadu. A co si myslíte o parkour, posílejte mi mapy a tak dále a tak dále. Možná to už znáte. Budu rád, když mi pošlete nějakou mapu, takže to bude pro tenhle díl všechno a čau.